Jak zvládat situace, kdy si partner potřebuje zalézt do své jeskyně? O tom bude dnešní video. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a lidem pomáhám v oblasti lásky, vztahu a intimity už 20 let jako lektorka, inspirátorka a mentorka. A v dnešním videu budu odpovídat na tento dotaz. Jak zvládat situace, kdy si partner potřebuje zalézt do své jeskyně? Makám na tom, aby se mě to nedotýkalo, ale pak mě nějak pojme panika. Jinak velmi potřebuji komunikovat, mluvíváme spolu i hodiny. A proto pak těžce nesu to chvilkové odpojení v řádu dnů. Takže ty chvilky trvají i dny, jsem pochopila z dotazu. A je to krásné téma, já moc děkuji za otázku a za podnět. A napřed trošku vysvětlím, o co vlastně jde a potom i ukážu nějaké cesty, jak se s tím lépe vyrovnávat. Jednak bych chtěla říct, že je o něco přirozenější, že muž, jak píše žena, si zalézá do své jeskyně, kdy má potřebu se odpojit se od toho vztahu, odpojit se od toho rodinného dění a být někde zalezlý, v klidu, v tichu. A to může být na hodinu, to může být na pár hodin, ale může to být opravdu i takové období, které má třeba několik dní, kdy ten muž moc nekomunikuje a je zalezlý u sebe, nebo třeba i potřebuje někam odjet a být pryč. A pro nás ženy je typičtější, že máme větší potřebu vztahu a vztahovosti. Je to jedna z tendencí, které můžeme vnímat v rámci polarity muže a ženy, kdy k tomu maskulinnímu světu patří ta potřeba být v tichu, být v klidu, být odpojený od toho dění, které se děje venku. A k tomu, co je femininní, patří být propojená, vztahovat se, být ve vztahu, a to je s lidmi, s věcmi, s děním. Jo? Pochopitelně, ať jsme žena nebo muž, oba máme obojí tendence, tu maskulinní i tu femininní, ale je to otázka míry. A tím chci říct, že se s tím můžeme setkávat u řady partnerů a někdy je to i naopak, že je to žena, která si chce zalézt, ale tady je to muž a typičtěji to bývá muž, který se zkrátka stáhne a nekomunikuje a žena se ptá, co s tím ale mám dělat. Já to těžce nesu. On nemluví, já jsem zvyklá s ním mluvit, jsem zvyklá s ním být v kontaktu, povídáme si. A pak má ta období, kdy si zaleze a nekomunikuje, je odpojený a mě to velmi zraňuje. A co s tím? Jo? A kromě toho, že jako žena pravděpodobně máš tendenci být víc v kontaktu a je to v pořádku, tak ta druhá část, když si partner zaleze, tak mě to bolí, mě to zraňuje, špatně se mi s tím žije, co mám dělat, tak tohle by se mohlo vztahovat už k tomu vlastnímu životnímu příběhu, kdy třeba to, že někdo zaleze a není, souviselo s určitou dynamikou ve vaší rodině, třeba když jsi ještě byla malá, ale, a to bych čekala ještě spíš, to může souviset i s kontextem, ve kterém si vyrůstala ve velmi raném věku. A řekla bych, že určité trauma z odpojení nebo trauma z osamělosti má mnoho lidí v naší společnosti, žen i mužů. A může to souviset i s tím, jak jsme vůbec přicházeli na svět a jak jsme byli vychováváni. Protože v tom, co se věřilo, a částečně dodnes věří, že je taková zdravá výchova nebo správný porod, mohlo být mnoho traumatických momentů. Například, já když jsem se rodila v 70. letech, tak naprosto běžná praxe, v podstatě téměř nebylo možné rodit jinak, bylo, že když se miminko narodilo, tak oni ho pak někam odnesli, aby si maminka odpočinula. Jo? A to se běžně dělalo, aby maminka po tom náročném porodu mohla odpočívat, takže oni to děťátko odnesou a tam se o něj postarají. No jo, jenže naprosto přirozená potřeba savčího mláděte je, že se k té mámě přisaje. Ať je to člověk, ať je to kočička, ať je to pejsek, prostě savec se chce přisahat a chce být v blízkosti těla mámy. Jo, opravdu, když se podíváte i do té zvířecí říše, tak savčí mláďata zůstávají u maminky, zůstávají přitisknutá na její tělo
a zůstávají přisátá, anebo alespoň hodně sají. A stejnou potřebu máme i my lidé. No jo? To čerstvě narozené miminko se chce přisát a být u té mámy, vlastně vnímat to tělo její, se kterým je tak hodně zžité. Ono zná její tlukot srdce, zná ten rytmus jejího těla a proto se cítí v bezpečí, když i po narození může zůstat na tom těle mámy. Předtím bylo v těle uvnitř a potom chce být na těle venku. No a to je ve velkém rozporu s tím odnášením miminek po porodu, které bývá náročné i pro maminku, která zase má biologickou potřebu s tím dítětem být po porodu. A pochopitelně je to náročné až traumatické i pro dítě, které je nastavené na to, že bude v kontaktu s mámou a najednou není. Takže děti v takových situacích, miminka zpravidla brečí. Brečí, jo. Řvou jak o život, protože v tom jejich světě opravdu jde o život. On ví, že já potřebuju tu mámu, jinak nepřežiju. A to miminko neví, jestli bude pryč 5 minut, 2 hodiny nebo na věky. Jo? Takže vlastně tím křikem a brekem volá. A to se děje nejenom bezprostředně po porodu, ale pak i v těch následujících letech, kdy v mnoha výchovných praxích se třeba věří, že jo, miminka by měla mít svůj vlastní prostor, svůj vlastní pokojíček a když náhodou začne večer nebo v noci to miminko brečet, tak by rodiče tomu neměli podlehnout. Aby se to miminko naučilo, že spí samo. Jo, to je jako velmi rozšířená výchovná praxe, bohužel i dodnes, z mého pohledu bohužel. Protože zase to dítě, když se probudí v noci do tmy, tak vlastně neví, jak dlouho tam bude samo. A to, že křičí a brečí, je způsob, jak si přivolává mámu k sobě. A když se nedokřičí a nedovolá, tak většinou v určitou chvíli pak už přestane, ale vlastně jakoby zamrzne. Je to ten traumatický moment toho, že já teda to vzdám a nějakým způsobem otupím svoje prožívání, abych otupěla tu bolest. A možná už jenom to, co teď říkám, se řady z vás dotýká, protože je velmi pravděpodobné, že jste takové momenty zažívali i vy sami ve svém životě jako miminka a jako děti, protože takhle děti vyrůstaly a takhle se předávalo, že to je ten správný způsob, jak být s dětmi, jak je vychovávat. A dodnes se předává, i když řekla bych, že v dnešní době ten proud té inspirace, jak přistupovat k porodu, jak přistupovat k malým dětem, už je mnohem pestřejší a není nějaký jeden jednoznačný výchovný trend, je tam zkrátka více možností. Tak já osobně věřím tomu, že děti, miminka, malé děti potřebují být velmi v kontaktu se svojí mámou a se svými rodiči. Je to pro ně způsob, jak mohou zažívat lásku a bezpečí. A oni v podstatě nerozumí tomu, když tam ten dospělák není, ten někdo, kdo je pochová, kdo tam s nimi je, nejlíp máma, protože na ní jsou zvyklí v tom raném věku úplně nejvíc. Ale může to být i jiná blízká osoba, na kterou je to děťátko zvyklé. Tak to je to, co mu dává ten pocit bezpečí. A naopak, když tam ta osoba není a není tam nikdo, tak je to zoufale traumatické pro to dítě. A ve chvílích, kdy potřebuje, aby někdo přišel, volá svým pláčem a nikdo nepřichází. A to dítě nemá nějaký pojem o časovém horizontu, jak dlouho to ještě bude trvat a co to pro ten jeho život vlastně znamená. A protože ten výchovný trend, o kterém mluvím, toho odlučování, odpojování, zvykání dítěte na to, že je samo byl a docela pořád i je velmi silný, tak proto o tom mluvím, protože částečně ty naše pocity osamění, které jsou vlastně i nelogické, dalo by se říct, jo, proč mám nést tak těžce, že partner prostě zrovna má svoje období, je zalezlej a nemluví? Proč je to tak těžké? Často je to těžké proto, že se mi aktivuje například to novorozenecké nebo dětské trauma, kdy ta samota znamenalo, že mi jde o život. Jo? V tom pojetí, v tom prožívání toho miminka. Takže tam bychom mohli jít vlastně velmi, velmi daleko do té naší životní historie, abychom pochopili, co se tam vlastně odehrálo. A
A léčíme, když s tím chceme pracovat, tak vlastně léčíme tuhle dětskou část v sobě, která je většinou v podvědomí. My si na ty situace zpravidla nepamatujeme. Někdy ano, ale často ne. A tak vlastně uzdravujeme tuhle část. Jeden ze způsobů, jak s tím pracovat, je můj velmi, velmi oblíbený takzvaný přepis limbického otisku, což je metoda, kterou jsem se před 11 lety naučila u Eleny Tonety, její zakladatelky. A je to taková vedená meditace, která právě uzdravuje, harmonizuje a dosycuje ty části v nás, které neměly úplně ideální vývoj v prenatálním období, při porodu, v raném dětství až do dospívání a na práh dospělosti. A v té meditaci se vracíme k těm různým obdobím, ale ne, abychom na ně zavzpomínali, jaké to bylo doopravdy, ale abychom si tam nastavili takový ten ideální scénář. A co je krásné na tomto způsobu práce, že my můžeme, ono to zní zvláštně, ale když bychom nežili ve světě, který je zvyklý přemýšlet lineárně, tak my můžeme vlastně jak kdyby měnit svoji minulost. Respektive měníme svůj takzvaný limbický otisk, což je ta určitá šablona nebo filtr v prožívání, který v sobě máme nastavený. A právě s touhle šablonou nebo filtrem můžeme pracovat, tak abychom se například z toho dramatu a odpojení vyladili na prožitek nasycení a blízkosti. Jde o to, že my si v sobě ukotvujeme nový způsob prožívání, který je pro nás výhodnější, příjemnější a víc podporující. A to pro nás právě dělá přepis limbického otisku, který se potom odráží v našich vztazích a i reálně, jo, jednak teda vztah i k sobě, a ve smyslu určité laskavosti k sobě, vnímavosti k sobě, přijetí sebe, tak se to pak i odráží ve vztazích s ostatními, partner, rodiče, další rodinní členové, i přátelé a podobně. A současně v tom přepisu limbického otisku, v té meditaci, je i mnoho dalších rovin, například ten aspekt seberealizace, realizace sebe, naplnění ve svém životě. A tím bych vás i ze srdce chtěla pozvat na přepis limbického otisku, který většinou pořádáme několikrát do roka, nejčastěji ve formě živého vysílání, do kterého se můžete zapojit. A takže ať se na tohle video budete dívat kdykoliv na webu denisapalečková.cz, pravděpodobně najdete nějaký nejbližší termín přepis limbického otisku, což pořádáme spolu s Richardem Vojíkem jako takový 5-hodinový mini workshop s vedenou meditací, který můžete absolvovat ze svého domova nebo odkudkoliv, kde jste a kde máte internetové připojení a tablet, mobil nebo počítač. A aktuálně, v době, kdy natáčím tohle video, pokud se díváte v té době, kdy tohle video vzniká, tak nejbližší termín je 16.6., což je čtvrtek od 5 hodin odpoledne. A znovu se ještě vrátím k tomu tématu, když tě znejišťuje, že ten partner tam není. Jo? Je to velký impuls dívat se, co ti v těch chvílích chybí a co by si potřebovala. A v podstatě v tomhle kontextu se učíme dosycovat sebe tím, co nedostáváme zvenku. Protože už jsme dospělí. Protože už máme tu možnost určitého odstupu a nadhledu a vnímání z jiné perspektivy. A často je to i takové volání, aby si sama sobě dal tu pozornost. Jo? Když on tam není, aby ti dával pozornost, tak je ta otázka, jak můžu já sama sebe nasytit tou pozorností, tou určitou laskavou vnímavostí, kterou mám vůči sobě sama. Opravdu tím velkým tématem, které to celé zabaluje, je vztah k sobě. A my se v průběhu života, každý z nás, ženy i muži, učíme, jak k sobě být laskavější, jak být vnímavější vůči svým pocitům, vůči svým potřebám a jak se sněhou a péčí postarat o sebe, o své pocity a o své potřeby. A čím dříve to začneme dělat, čím dříve začneme chápat, co to vlastně znamená být
pozorný nebo pozorná vůči tomu, co se ve mně odehrává, co prožívám, a tak tím dříve máme lehčí život. A opravdu se nám pak mění i vztahy s ostatními, protože to, jak k nám přistupují druzí, zrcadlí, i to, jak k sobě přistupujeme my sami uvnitř sebe. Takže například, čím jsme vůči sobě kritičtější, čím jsme vůči sobě tvrdší, tím větší šanci máme, že v našem životě potkáme i lidi, kteří vůči nám budou také kritičtí a tvrdí. Samozřejmě ne všichni. A naopak, když máme vybudovanou zdravou sebeúctu a vnímavost a laskavost vůči sobě, tak máme mnohem větší šance, že i ostatní vůči nám budou vnímavější a laskavější. A proto velkou část práce ve vztazích můžeme zkrátka udělat tím, že se staráme o to, abychom se my sami cítili lépe v životě. A to, co žádáme od partnera, tak si říkáme, jak to můžu já sama doplnit, sama sobě. A tím často nastávají i magické změny ve vztazích. Proto velká část mojí práce se ženami, které se také věnuju, je kolem tématu lásky, laskavosti, něhy a péče, kterou můžeme dávat sami sobě. A to je zase jiné téma. Pokud vás zajímá i z té praktické úrovně, tak bych vás nasměrovala na trilogii online kurzu Láska je tvůj zdroj, anebo kterýkoliv z mých živých seminářů pro ženy. Tak já doufám, že vás to inspirovalo. Děkuji za vaši pozornost a budu i ráda za sdílení tohoto videa, pokud se o něj budete chtít podělit se svými přáteli. A moc vám všem přeju, abyste ve svých životech byli šťastní, spokojení a plní lásky. Mějte se moc krásně a budu se těšit zase na viděnou. A to, o čem mluvím, kdybyste chtěli zapátrat kde, co, jak, tak zajděte na můj web denisapalečková.cz, kde najdete všechny aktuální termíny, zdroje a i dárky zdarma, jako například videoseriál 3 klíče pro naplněný vztah, nebo meditace zdarma, a nebo zbližovací karty pro posílení vztahu k sobě i k druhým. Mějte se krásně a těším se zase na viděnou.